právě kus kosti velkého ležícího Budhy a je až moc dlouhý. Proto se dá blbě natočit. Mám ještě jeden nahoru, takový velký. Ne, tady ten je největší, tohle největší Buddha v Bangkoku. No, já bych to nedělal radši. A ne, to mi kolem něho líbí. Tady se poháme jak je velký. 46 meters long and 80 high. Dlouhý je 15 metrů a je celý pozlacený. Je to fakt kolos. Největší socha Budhy. Řekl bych, že na světě. Teda ležícího. Stojící je větší. Ten má snad až 40 metrů. A taky je tady v Bangkoku. Mazec. Nacházíme se v chrámu Wat Po. Tady zrovna jdou nějací mniši. Toho času v rekonstrukci. Tady prodáváme smažené hrušky a jablka. Tady máme jednu typickou Asiatku. Je špatně vidět. Tady jsou nohy z druhé strany a Buddha se dá celý obejít. Borec si vyfotil fotku, můžeme pokračovat. Tohle má napsané zezadu na nohách. Obrázky. Naval 20 bátů. Počítám, že Buddha se zde válí už pěkně dlouho. Nějaký ten pátek. No, do stropu to je opravdu kousek. Tady se valí prachy. Takové ty satangy. Ještě to jsou drobné bátu. Už ho nedisponuju. Natočíme Mirka, jak tam valí. Posledních 5. Milosrdenství. Těch mi bude určitě chybět. Chudý elektrikoš z Mitalu. Bude mi to chybět. Neváhá. Určitě mi to bude chybět na WC, ale já to tam dám. To je neuvěřitelné, Mirku. Mirku, ty jsi neuvěřitelně štědrý. To ti Buddha oplatí. Mirku, vyber si své šťastné číslo a tam to rubni. Já musím jít dál, ale počkej. Je jich to opravdu pár. Tam všichni dávají satangy a Třeba zarábět. tam nejsou větší než jeden satang. Nejsou větší než jeden satang? Já mám ty báty. Jeden satang to existuje? Jo, tam jsou. No tak to je maras. Hodnota 0,0 nic. Já nemám.
Tady je napsáno, že Radega zde čepujeme pouze do 22:00. Honzo, tam nám vymění za 20 batů asi ty drobné, ne? Nebo tam bylo něco. Jo? A pak jdeš a házíš tady ty satangy. Tak jo, tak dobré. 20 batů. Tak Dáme? dáme. Ať nežeru. Natočím ti, Mirku, jak ti mění tady satangy. Za 20 batů dostaneš balík jako prase. Ty nechceš? No tak podělíme se, Mirku. Dobré. Ještě mi dlužíš Já musím natáčet, ještě ti dlužím 100 bátů. Neuvěřitelných 100 bátů. Zde? Ty vole, to je mace. Zde je mistička plná satangů. Počkej. Ježiš, to je hajc. Natoč Honzo misku. To je hajc. To nebudete tomu věřit, ale je to úžasných 16 neuvěřitelných, asi tak 12 korun. Mirku, per to tam, já tě budu točit. Pojď taky, máš štěstí. Teď jestli tam rubnu do 8. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To tak? Já, Mirku, dej mi prosím tě jeden satang a já si ho tady do 8 rubnu. A? Myslíš do všech. Tak já potom půjdu zpátky a budu to valit. Ale to je asi přímo pro jednoho mana. Ne. Ale to je fakt taková měna, že toho tady můžeme valit do nekonečna. Jeden bát má 100 satangů. 10 bátů. Musíme říct, tak nám na Mytolu přidají, protože to jsou opravdu neuvěřitelné peníze. Toč mi to. Jo, tak Stopni toč to. Ne, toč mě. No, tak Jedeme durch, udělám jedno dlouhé video. Výborně. Tak. Takže Honza přebírá štafetu. Ať je vidět, že nejsem žádný lakomec, jo. Ano. A Honza to tam sází. Budha to vidí. Budha nás vidí, že i ze svého skromného mytalovského platu jsme ochotní dát buddhistům na Já robím jejich naší víru. chvíli, abych tady se obětoval Budhovi. Jako. Ano. A Budha to vidí, sice je otočený ze zadu, ale Budha má oči všude. On to ví. Je opravdu škoda, že Radega se zde čepuje pouze do 22. hodiny. Jinak drželi déle. A já se podívám na tu řadu, kterou jsme už naplnili satangy. A je už opravdu dlouhá. A ještě dokonce chybí dost. Ano. Blížíme se ke konci. Honza to tam sází, jak koule na kulečníku do dír. A já si vezmu od něho pár na závěr taky. Tak. Chceš natočit? Jeden. To mohlo už to. Do posledního to asi dobneme všechno, Mirku, ne? Ano. Miro, val. Tak si taky na poslední. Thank you. Na všech mincích a na všech bankovkách je Ráman 4. A v poslední je jich Tajský král.
boží ruce. A již se končí. Tady ještě natočíme, tady mají nějaký buk. Stihli jsme to opravdu tak, protože je 5 hodin a velkého budu jsme našli těsně před 5. hodinou. Jo, Už to vypadalo, že ho dneska nenajdeme. už to fakt vypadalo, že ho dneska nenajdeme, jak se tady válí. Ti pitomí tuktukaři nás posílali po celém Bangkoku na všechny možné strany a všude tam, kde žádný Budha nebyl. Takže až tady někdo pojedete, v žádném případě se nebavte s žádným tuktukmenem. Ještě ho jednou vemu teda, když je to takový macek. Mirku, postav se, ať můžeme, To se asi nesmí. postav se, ať je vidět, jak je tady ten Budha velký. Tak, tohle tady je Mirek. Jo. Tady jedu, až tam je hlavička. Je na ješka, Budha. Tyjo, to je nářez. To je nářez, málem mi to zlomilo vás teď, jak jsem se musel zaklonit. Tady je ze zadu. No, tam má paty. Tyjo, tam s tou spodní má nějakou rozpraskanou nebo co. Tady ještě je nějaký týpek, tak ho vemu. Čau kámo, co je novýho? Je to možný? Tady vidím, že mu perou peníze. Honzo, ta zabrana tu je zřejmě, aby se tam nechodilo. Ale tady mu perou penízky, Mirku. Já to schválně natočím. Že skutečně... Tady, pupku, ty. Ano, jsou tam pro štěstí. No vidíš. Když se tady nesmí, proč mu tam dávají peníze lidé? To je skutečně neuvěřitelné. Ale už se blížíme teda ven tady, z toho největší budovy Vatpo. A ještě to vemem trošku jen tak pro představu. Venku. Tady banka Indonésie, tady se perou prachy. Tady lidi dávají. dávají, no. Dokonce vidím čínské peníze s Mao Tse-tungem. Mirek tu pověsil 100 euro, ale to jsem nestihl natočit, bohužel. 20 bátů, no. Já jsem tady zavěsil 100 dolarovku, no. Tak. A jsme... Tady ještě zatčím okýnka, tady to. Jo, a tady má ještě nějakou korunku, člověče. Tak a jdeme ven. Vrátíme pytle, protože zde jsme bosí. Moderní ponožky. A jo. No, tímhle toto video teda musím ukončit, protože bych se rád obul. Tak, pa.